krásnou sobotu přeju. Tak snad to vypadá dobře. Dnes se nám všechno rozjasňuje, zloději od dveří odchází a možná je nám lépe. Schválně mi o tom napište. To, co se tu ukazuje, 9 pohárů a hvězda, to je už jenom o radosti, o užívání si výsledků své práce, svého bezpečí a možná to je ještě dílo šťastné náhody. Právě proto, že jsme třeba něčemu nebo někomu nesedli na léčku. Tak vzhůru do lebedění si v atmosféře, která nám udělá dobře, vzhůru k tomu, že se přece jen třeba rozhlédneme, jestli to není někde nějaké pěkné znamení, něco, nějaký výsledek, který nám udělá dobře. A na závěr ještě malinká kartička. Malé věci. Odpočiňte si na svém bydýlku a užívejte si každého malého zázraku. To je ze sady karty kolibříku. A je dokonale. Tak ještě jednu. Synergie. Vaše srdce a vaše sny rozkvětají skrze symbolická partnerství. Tak co k tomu dodat? Ať je ta sobotní adventní pohoda co nejlepší, oceňujeme malé věci a malá partnerství. Protože bez těch souvislostí, bez těch vztahů s druhými lidmi by svět nebyl tak báječný, jaký je. A zdá se, že v tomhle všem naladění možná i jakýkoliv úklid nebo taková ta drobná laskavá práce, kterou děláme možná pro výsledek, ale hlavně pro tu atmosféru, která přitom je. Napadá mě třeba to pečení cukroví. Tak to by nám mělo jít velmi dobře a mělo by nám to dělat radost. Tak třeba malý tip na to udělat si nějakou opravdu dobrou večeři, kterou jsme třeba dlouho neměli. Jejíž příprava je malým obřadem. Třeba. A nebo máte nějaký jiný tip, tak mi o tom dnešním večeru třeba napište do komentářů. Inspirujete mě i ostatní.